sin saber. Dobré ráno, já vás vítám u nového videa. Je to už 7. video tady z New Yorku, z mojí stáže v Českém centru. A nejen to, poznávám tady New York a i okolí. Včera jsem se vrátila z Washingtonu nějak v 9:30 večer. Pak už jsem se jenom jako lehla, pustila jsem si seriál, ale už jsem byla takovej low status. A dneska tady máme 17. listopadu. Za normálních okolností, kdybych byla v Praze, tak jdu s Áďou na Národní třídu, to je taková naše tradice, že tam spolu jdeme. A vlastně ale loni jsem tam byla sama, protože Áďa byla někde pryč, no ale to jsem jí to oplatila já a jsem zase pryč já a ona tam jde, takže jsme si to vyměnili. No ale když už je ten 17. listopad, tak já vždycky koukám na vyprávy, právě díl o 17. listopadu, takže dneska není výjimka. Včera jsme měli dopoledne jenom poradu, pak jsem dělala nějaký research ohledně organizací na jednu akci, pak jsme pomáhali na zkoušce k dnešní akci a pak jsem dělala už jenom překlad jednoho článku nebo prostě věci, co budeme zveřejňovat na web z angličtiny do češtiny. No a pak už jsem si šla jenom nakoupit jakoby věci, co mi došly, nějaký jídlo a dneska jdu teda do kanceláře kvůli té akci, že je večer, tak jdu zase odpoledne, ale vyrazila jsem už dopoledne. Šla jsem nejdřív do Old Navy, kde chci takový jedny společenský kalhoty. Už jsem byla ve třech prodejnách, vždycky měli jenom velký, já jsem si zkoušela M-ko. Potřebovala bych S-ko, ale nikde neměli S-ko a dneska dokonce neměli ani M-ko, vždycky měli L-ko a větší, takže doufám, že je někde najdu, ale co jsem si koupila, tak ten set, který jsem točila, třeba na jogu, nějaký sportovní. A takovou barevnou šálu, protože tam mají, prostě tam mají pořád ty slevy, třeba 50% nebo 30% a tak, takže ta šála mě vyšla na $8, ty kraťasy myslím na $6, ne, top na $6, ty kraťasy byly dražší, ty byly asi za 15, takže jakoby nesmysl ceny. No a pak jsem si šla pro kafíčko, pro latéčko a teďka se tady procházím v Prospect Parku, jelikož je dneska ještě pořád hezky, včera bylo 20 stupňů. Dneska tady mám jenom sáčko a je 15 stupňů a je pořád nádherně, takže jsem toho využila. A jdu na jinou zastávku metra a pomalu už pojedu do centra.
result of create some music, some concrete music, and just exploring. So that would mean that I would do many, many sketches. And this is the result. So it's all made by this drum basically, there is no other instrument than this. Dneska i včera jsme měli večerní akce a bylo to, včera byl koncert Floex Ensemble, což Floex je vlastně hudební skladatel a zároveň tam i jako hraje na klarinet a kombinuje vlastně elektronickou hudbu, ale zároveň právě tu klasickou, protože tam hrali i na housle a klarinet, saxofon a tak. A právě tam hrál na bicí, tam hrál robot. A ten robot vlastně vypadal jako panáček z jedné hry, Machinarium, což je právě hra, pro kterou on skládal hudbu, ještě pro Samorost, myslím, že se to jmenuje, a jako spousta dalších. A já jsem právě jeho neznala, ale znala jsem právě tu hru Machinarium, protože jsem ji jako kdysi dávno hrála, protože ji, myslím, dávali v APčku jako takový ten dárek, vždycky jako CDčko, takže to jsem hrála, to si pamatuju. No a dneska jsme měli znova Floexe, ale tentokrát tam byl už sám a byla to vlastně jenom masterclass, kde on jenom povídal o tom, jak vlastně skládá tu hudbu, co ho inspiruje a tak podobně. A mluvil o tom víc jak hodinu, pak byly otázky, ty byly asi taky na půl hodiny a on potom, jo, tak chcete ještě vědět víc? A oni jako všichni, jo, a on říkal, že to asi tak na 45 minut, tak já jsem řekla, že už půjdu a že už tam nemusím být, takže jsem odešla. Teď je už jako 10, takže bych tam byla ještě o hodinu díl skoro. A takže jsem ráda, že už jsem tady na pokoji a půjdu si lehnout a zítra už jenom kancelář. Zítra nemáme nic zajímavého, budu dělat jenom asi nějaký zase research na ty organizace, což jsem ještě nedokončila, takže to budu dělat a asi zase co bude něco potřeba. A co je vlastně ještě zajímavý je, že dneska jsme tam byli jakoby ve třech, ve dvou v kanceláři, protože měli home office. A Bruce většinou, on dělá jako PR a tyhle věci a většinou právě když nemáme jako moderátora, tak uvádí ty akce. No a dneska tam nebyl, tak jsem to uváděla já. Takže jako tady je to fakt jako různorodá práce, že si tady zkusím úplně všechno. Ale naštěstí jsem jakoby jenom přivítala ty lidi a uvedla toho Floexe a už jsem mu předala slovo. Jako nebyl to dlouhý monolog, bylo to tak na 15 sekund. Úplně jsem se klepala a už jsem byla ráda, že můžu jít pryč. How many people here understands Czech? Yay! Uf. Dobrý, tak pokud vám nebude vadit, s dovolením tento koncert provedeme v češtině. Ještě toho večera, říká táta mařeně, ještě ta háška čera, tak se to vy zodpovědně řekla. To mařena, nebo já pět nepůjdu, neudělám ostudu, jakože jsem mařena, ale já svařila je mařena. A to skutečnosti mám story, že jde mu dávno přes 80. To se mění kope brambory, děda Jára je pas. Klidně mluvte sám, já vás spíš tak doplním, či případně se něco pozeptám. Takže začít sám, kde však jen začít mám, já začátek vám možná předechám. Tak začneme hned. Zda by vám to nepadilo, souhrnou otázkou 35. Náma volá mama, že jdu ty na dobročo, a vše tě slípe nepovídám za. Tak jsem řekla, že se obsadnu za pročtu, a už do diáře psal jsem si psal. Já viděl jsem to slimáka, co sám se rozhodl, já viděl jsem už lice zjevý jeden záviděl, ale takovýho hlupa, jak ty to se neviděl. Ale takovýho hnupa, jak ty to se neviděl. Hejte to, já ho zabil. Už se to nestane, jo, ten už asi nevstane. Hejte to,
nekřič na mě. Já ho prostě neměl, už dost jsem se nastyděl. Kdyby mi kdokoliv řekl, že v New Yorku půjdu na koncert, tak mu jako uvěřím. A napadnou mě různý interpreti. Ale fakt, že to, že půjdu na koncert Michala Horáka v New Yorku, mě fakt nenapadne. Takže byla jsem na koncertě Michala Horáka. Bylo to opět super, já už jsem byla asi na 3 akcích, kde on vystupoval, někde na Václaváku, na Plese zemědělky a ještě někde. No a samozřejmě akce měla začínat v 6. V 6 to určitě nezačalo, začalo to tak ve 4. A bylo to skvělý. Třeba tak po 2. nebo 3. písnice se zeptal, jestli vlastně před tímhle koncertem ho někdo znal nebo znal jeho písničky. Tak jako já jsem se přihlásila a seděla jsem ve 3. řadě, tak jsem si myslela, že třeba lidi za mnou se přihlásili, protože přede mnou jako seděli děti, ale za mnou seděli dospělí, jako bylo to tak jako poloprázdné. No a on najednou povídá, jo, tak jedna ruka, tak je fajn, že aspoň někdo. Pak hrál jako dál, hrál písničku Netuším, kterou má v duetu s Pokáčem. A ještě než jí začal zpívat, tak se ptá jako, a zná tady někdo Pokáče? Tak já jakože, jo, já. A on jako, no tak vidím, že slečna, co mě zná, tak zná i Pokáče. Tak já mu vyřídím, že tady v New Yorku má velkou jako fanouškovskou základnu. Tak to bylo celkem vtipný. Že jsem si myslela, že jako tam přijdou lidi, kteří ho aspoň nějak znají, nebo aspoň nějaký jeho písničky. Očividně ne. No tak koncert trval nějak hodinu. A pak už to skončilo, všichni se začali jako odcházet a podobně. A já jsem tam jako chvíli čekala, jestli jako vyjde z toho pódia, nebo jako z toho zákulisí, co tam měli. A potom už začali sklízet nástroje. Tak já jsem přišla k tomu pódiu a říkám mu, dobrý den, mohla bych vás jako poprosit o fotku. A on jako viděl, že to jsem já, protože viděl jako, že při tom, když se ptali, jestli zná někdo toho Pokáče, tak říkal jako, jo, tak slečna, co mě tamhle zná, tak zná i Pokáče, takže věděl, že jako jsem se hlásila, tak on obešel to zákulisí a přišel jako ke mně, tak jsme si chvíli povídali a on jako, že jo, jak jste se o tom dozvěděla, protože že to propagovali jako celkem málo, tak já jsem právě říkala jako, že u něho na Instagramu a zároveň jsem viděla, že měl hrát v Jersey, nebo má zítra má koncert ještě v Jersey a potom jsem vlastně viděla, že jako hraje v New Yorku, takže to bylo super, že jsem to jako zjistila. A právě jsem mu říkala, že on hrál jednu písničku, kterou jako hrál přímo na 17. listopadu asi před 2 rokama a že to jako byla složená písnička přímo pro to. Tak tu tam jako hrál a říkal, že tam jako hrál pro 60 000 lidí a tak. Tak jsem mu právě říkala, že jsem jako na to Václaváku byla a že jsem byla ještě na nějakých jako 2 dalších akcích, kde on jako zpíval. Tak byl jako, že jo, to je milý a tak, takže jsme si chvíli popovídali, pak jsme si udělali fotku, nejdřív 2 selfiečka, obě 2 jsou rozmazaný. Pak jsem poprosila jednoho pána, který tam byl vedle, tak mi udělal fotku na šířku. Tak já jsem mu popřála, ať si to tady ještě užijou. Zatím taky jsem mu říkala, že jako ho znám vlastně díky tomu, že úplně nejsem tady jako z New Yorku, ale jsem z Prahy. A on, že ať si to tady taky ještě užijou a rozloučili jsme se, takže to bylo moc milý takhle popovídat si s ním. No a teďka už jsem zase tady na pokoji. Včera jsem netočila, protože i když byl čtvrtek a měla jsem být ještě v kanceláři, tak mi psali ráno, že, nebo Ivana mi ráno psala, že bude hrozně pršet, což jako pršelo, a že jako jestli nemám nějakou jako extrémně důležitou práci, takže jako chodit nemusím, takže já jsem byla jako, tak jo, tak nebudu, nepřijdu. No a dneska opět celý den pršelo a já jsem vlastně šla až ven na ten koncert. A zítra už by nemělo pršet, tak chci jít zase podívat na ten flea market u Brooklyn Bridge, protože už by tam měli mít jako nějaký vánoční výzdobu a tak, takže na to se chci podívat. Tady u toho
warehouse, kde jsme měli schůzku s Eunikem už skoro asi vlastně před měsícem. Tady je hezky takhle Brooklyn Bridge s podzimním zátiším. No a já jsem se byla podívat na tom flea marketu, čekala jsem, že tam bude víc vánočních věcí už, ale ještě úplně ne. A co mě zarazilo, tak oni tam mají jakoby stromeček z kůželů, takže to je jako zajímavý, ale že ho jako budou rozsvícet až vlastně 11. prosince. Nevím, jestli teda je tenhle, nebo tam budou mít jako ještě jiný normálnější a ten budou rozsvícet, to jsem moc nepochopila. No a teď jsem se tady šla projít okolo řeky, a vlastně už asi budu směřovat zase zpátky na byt, možná se stavím ještě pro něco na nákup. A vlastně nemá smysl moc už dneska chodit tady okolo, za prvý už je mi celkem zima a za druhý vím, že toho příští týden nachodím celkem dost, protože mi už pondělí večer přiletí rodiče, tak se na ně těším a to určitě budeme procházet New York křížem krážem, takže vlastně asi jsem tak jako podvědomě tenhle týden nikam moc nechodila, protože jsem věděla, že příští týden toho nachodím docela dost. No a máme tady zase sobotu odpoledne. Říkám to snad v každém videu, ale je to hrozně šílený, jak to utíká. No a tady bych opět ukončila tohleto video. Asi nebylo tolik zajímavý, ale není tak každý týden posvícení. No a vidíme se teda zase u příštího videa. Ciao!